Kolik je ti let? Za chvíli 35, to je strašný. No právě, že vypadáš teda mnohem mladší, tak mě překvapuje, že se potkáváme na klinice plastické chirurgie. Co ti budou dělat? Já jdu vlastně na bionítě, které jsou vstřebatelné a vlastně jsou opravdu na základě prevence a zpevnění a jdu vlastně na plazmu, což je odběr mé vlastní krve a vlastně zase se to aplikuje zpátky do obličeje a ten obličej dostane vlastně takový ten zpátky nový cyklus těch věcí, které v tom těle mají být. Naaplikujeme několik hladkých a trošku i zubatých nitek, které vyloženě mají za cíl zpevnit ty tváře a zpevnit tu strukturu, která se jí zdá, že přináší nějaké známky únavy. Ty jsi nedávno prodělala velmi těžký zápal plic, když jsme se o tebe hodně báli. Jak to máš teďka se zdravím? Tak díky bohu jsem zdravá. Kdybych nebyla zdravá, tak nemůžu být tady na klinice a podstupovat zákrok. Takže jsem už v naprostém pořádku, všechny kontroly mám v pořádku, nemám žádné léky, všechny rentgeny a krevní vyšetření mám v pořádku, takže a jsem dostatečně dlouhou dobu po nemoci, abych vlastně se mohla objevit tady. Ty máš za sebou operaci třeba prsou, nebojí se takhle jakoby třeba toho zásahu zdravotního do těla? Ať je to plastická chirurgie, nebo ať je to jakýkoliv lékař k jinému zákroku, tak je potřeba, aby pacient věřil lékaři. Tam je pak takový, myslím si, že to největší procento té úspěšnosti. Jsi momentálně šťastná? Jsem šťastná, že jsem zdravá, protože když jsem zdravá, tak jsem funkční ke svým dětem, a což je pro mě to nejdůležitější, co musí být, protože to všechno ostatní nějakým způsobem nějak doplyne.